prohra 1:15. Výborný soupeř a hlavně lekce. Dobře, dobře, udělaný. Výborně. No té karte, radce. Nechte toho, nechte toho, nechte toho. To není šance, co blází. Jo! Jo! Konečně hezky, hezky to propálil. Konečně hezky, hezky to. Dobrej. Jo, není, není. Jo, to je. To tam bylo? Já nevím, já jsem se zvíčel na míčel, neviděl jsem to. Tady jsem já. Jo! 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 Mám čas! Pojďte, pojďte! Pojď rád! Odpovědně odzadu!